Farma Amaltea je malá ekologická farma s chovem koz a malé skupinky asi 7 dojených krav. My když jsme začínali před 17 lety hospodařit, já jsem chodil do zaměstnání a ten chov měl výrazný samozásobitelský charakter. Několik koz na pár tisících metrech čtverečních a začali jsme dělat kozí sýry, kozí jogurty. Pojmenovali jsme farmu Amaltea po posvátné koze z řeckých bájí. No a postupně jsme za těch 17 let došli k farmě, která hospodaří, pořád je to malá farma, na 25 hektarech, z toho asi polovina jsou pastviny, ty vzdálenější vypásáme skupinkou oveček, ty, co jsou tady blíž, na těch paseme i ta dojená zvířata. A z mléka, které nadojíme, děláme sýry, jogurty, jak kozí, kravské, tvrdé, měkké, ochucené, všechno v ekologické biokvalitě a prodáváme to jednak v malé naší prodejničce tady na farmě, jednak na farmářských trzích nebo nějakých místních trzích, jiných akcích. Malou část výroby dodáváme do několika prodejniček zdravé výživy po okolí v Olomouckém kraji. Když se nad tím zamýšlím, proč jsme začali být ekologická farma, dělat ekologicky, ten důvod byl jednoznačný. My jsme to ze začátku všechno dělali především pro sebe. A pro sebe jsme tedy chtěli produkovat ty potraviny co nejzdravější a chtěli jsme mít zároveň i zvířata, aby byly co nejzdravější, aby byla šťastná ta zvířata, aby věděli, co je to slunce, aby věděli, že občas prší, že fouká vítr. Proto jsme je od samého začátku chovali ekologickým způsobem, ačkoliv do toho certifikovaného systému ekologického zemědělství jsme vstoupili až asi před 4 nebo 5 lety. To ekologické zemědělství jako takové, ono přináší těm, kteří ho dělají, jistý stupeň uspokojení. Když vidím na sousedních polích obhospodařovaných konvenčním způsobem jezdit postřikovače s nejrůznějšími a pro životní prostředí ne zrovna těmi nejpříznivějšími látkami, tak jsem rád, že nejen já, ale i celá řada jiných zemědělců hospodaří ekologicky, že ekologicky je obhospodařovaných zhruba 12% půdy v celé republice, protože v tom životním prostředí, které je už takto těžce zkoušeno průmyslem a dalšími zátěžemi, tak tam prostě je o 10-12% těchto látek méně. A to je důležitý a to je vzkaz všem spotřebitelům. Pokud budete kupovat ekologické potraviny, budete tím podporovat ty ekologické zemědělce, kteří se snaží, aby zatížení toho životního prostředí celého bylo prostě o něco nižší. Jaké máme plány do budoucna? Já to vidím tak, že chceme zůstat sami sebou. Nehodláme růst a zvětšovat se do nějakých mamutích rozměrů. Chceme se spíš zaměřit na kvalitu té naší produkce, na to, aby jsme svým zákazníkům nabídli skutečně hodnotná, zdravá, chutná jídla, chutné potraviny, chutné produkty. Našim zákazníkům i ostatním lidem, kteří přemýšlí o tom, jestli kupovat potraviny, kupovat české potraviny a biopotraviny, bych chtěl vzkázat, že tím, že koupí biopotravinu a především tu českou biopotravinu, tak se prostě sami zaslouží o to, aby to české životní prostředí bylo méně ohrožováno látkami, které se v tom konvenčním zemědělství mnohdy musí používat, pokud chce dosáhnout těch výnosů, které by byly srovnatelné s ostatními podniky. Podpoří toho českého zemědělce, podpoří tu pestrost krajiny, do které pak může přijít a dívat se na pasoucí se stádo krav nebo koz. Může se dívat na louky, které kvetou,
a skutečně to životní prostředí může být díky těmto malým ekologickým farmám skutečně prostředím, v kterém se nám bude dobře žít. Ale musíme podporovat zemědělce tím, že budeme jejich produkty kupovat, jejich produkty spotřebovávat. To ekologické zemědělství pro mě představuje, řekl bych, dva pojmy. Přirozenost a pestrost. Přirozenost ta je v tom, že do té půdy se vrací to, co se z ní vezme. Ta pestrost je v tom, že my a ty malé farmy ekologické, které jsou s námi srovnatelné, to prostě nejsou 100 hektarové lány řepky nebo jiných plodin, které do té krajiny přináší jednotvárnost a někdy i, řeknu upřímně, nelibé pocity, když člověk jede v době květu té řepky, ale každý ten kousek je jiný. Jsou to malá políčka s různými plodinami. My tím střídáním plodin dosáhneme mnohdy lepších výsledků, než které dosáhne nějaký konvenční zemědělec, pokud ty postřiky nepoužije správně v ten pravý čas za správného potřebného počasí. Prostě ta přirozenost a ta pestrost je hodnota, kterou to ekologické zemědělství dává té krajině a celému prostředí, v kterém jsme navíc. Za těch 17 let existence farmy my jsme nikdy neměli cíl stát se velkým zemědělským podnikem. Vždycky nám šlo o to, aby jsme v podstatě dělali doplněk k něčemu, co běžně okolo nás není. Proto jsme taky začali s chovem koz jako zvířat, které tehdy v České republice se chovaly spíše ojediněle, existovalo jenom několik farem s chovem koz a s produkcí mléčných výrobků. A postupně jsme tu farmu rozšiřovali nepříliš, tak, aby se to dalo dělat ve dvou a ještě při zaměstnání. A v současnosti jsme teda podnikem, který hospodaří na 25 hektarech, to je pořád malinká farma, ale dokáže už tu rodinu uživit. My si zase neklademe za cíl nějak se zvětšovat, ale chceme to hospodaření tady na těch pozemcích, které jsou v okolí našeho domu, udržet ho, dělat ho samozřejmě i nadále ekologicky. Vyrábíme těch mléčných produktů celou řadu. Jednak máme teda kozí i kravské mlíko, čili ty kozí produkty i kravské produkty jsou v podstatě typově shodné, liší se tím druhem mléka. A začneme-li jogurtama, ochucenýma i neochucenýma, přes měkké sýry, přes tvrdé a polotvrdé sýry, všechny jsou ve variantách ochucený a neochucený. Je ta paleta výrobků poměrně široká na to, jak jsme malá farma, ale ta široká paleta produktů nám slouží k tomu, že můžeme nabídnout tomu zákazníkovi, který tady přijde, když nechce jogurt, tak si může odnést sýr, může si odnést kysaný nápoj ze syrového mléka, zakysaný kefírového typu Yeti, může si odnést některý jiný produkt. Děláme máslo, ručně ho tvarujeme do takových hezkých tvarů, takže zákazníkům se velice líbí. Děláme dokonce i kozí máslo, což je výrobek, který se vyskytuje velice zřídka, ale ty podmínky tady naše nám to umožňují. Takže prakticky se nestane, že by si zákazník v tom našem sortimentu nenašel ten výrobek, který by chtěl. Spíše se někdy stane, že skutečně nemáme mléko, protože pokud přijde těch zákazníků víc, ty kapacity té farmy nejsou takové, aby jsme tady pořád měli nějaké zásoby. Mléko, které se neprodá, samozřejmě zpracujeme a občas musíme zákazníkům říct, že teda
mléko bude až druhý den nebo pozdě večer po večerním dojení. Ale výrobky tady najdou prakticky vždycky.